Dneska se koukneme na ty nejděsivější videa s Hugim Vagim. Děkuju kanálu Pop Animated za tohle úžasný video. Takže tenhle děsivý příběh začíná, lidi. A tohle je Playtime Factory. Tady se odehrává celý příběh Hugiho Vagiho. Je to taková opuštěná továrna na hračky, tak bych to popsal. A tady je security místnost. A ten týpek tam usnul. Lidi, já bych tam asi nechtěl usnout, když vím, že tam chodí Hugi Vagi. To by taky mohlo být to poslední, co uděláte. Jo, půjdete spát a najednou se proberete do noční můry a bude na vás zírat Hugi Vagi. Já bych byl hodně vyděšený, abych vám řekl pravdu. Fakt hodně. Jak tohle pokračuje? On už tam je vidět na kameře. Lidi, Hugi Vagi už je vidět na kameře. O můj bože. A ten týpek to zaregistroval. On už se probral a... je trošku vyděšený, trošku se bojí asi. Co bude dělat? Ten Hugi se do toho tak kouká. Jako já nevím, co bych dělal na jeho místě. Asi bych nevolal policii, protože vemte si, že byste volali policii. Řeknete jim, že tam vidíte nějakou hračku, co tam prostě chodí a přijde vám děsivá a oni si budou myslet, že jste blázen a položí vám telefon. Možná vám ještě dají nějakou pokutu za to, že otravujete, takže já nevím, co bych na jeho místě dělal. On se pohnul. Zase se pohnul. On se na to radši prej nebude dívat. A jde spát? Cože? Kámo, tím, že půjdeš spát, ten problém nevyřešíš. Tím ho tak maximálně přestaneš vidět. Ale to, že problém neřešíte, neznamená to, že se ten problém vyřeší sám, lidi. On prostě jde spát, když tam chodí Hugi Vagi. Proč? To ne. OK. On si zase vyspává, má hezky takhle ruce. Jo, má chill. Prostě takový mega chill v práci, co jinýho. Co jiného by měl si dělat, bo měl by třeba pracovat. Já už slyším Hugiho. On si taky říká jako, co to tak je. Ale ten Hugi tam je pořád na stejném místě, co to má být? On se zvednul? Kámo, nechoď za ním, to bude možná to poslední, co ve svém životě uděláš. Lidi, já se od něj docela bojím, já bych tam asi nešel. Co vy, napište mi dolů do komentářů, jestli byste šli za Hugim, jako, nevím. Každopádně on tam jde, nemá žádnou zbraň, nemá sebou nic, čím by se mohl zbránit, ale jde tam. O můj bože. Co tam vidí? Co tam vidí? Ty hračky jsou rozházený. Wow. A problikl tam Hugi Vagi. On je úplně vyděšený. Ale já ho chápu, já na jeho místě bych byl taky hodně vyděšený, lidi. Jo, fakt hodně, protože tohle je asi ta nejděsivější věc, co se vám může stát prakticky. Ale on je odvážný a jde dál. Co slyší? Tam je... Ten pás, tam nechoď, kámo. On se ptá, kdo tam je? On tam vlezl? Neříkejte mi, že on to nemyslí vážně. Proč tam šel? Tam jsou oživlý hračky, chodí tam Hugi Vagi a on tam vleze za ním do takhle malého prostoru, kam nemá prakticky kam zdrhat? O můj bože, to je strašně děsivý, lidi. To je strašně děsivý. Co tam vidí? Prázdnou, temnou komnatu bych tomu... Tam jsou ty dvě oči. O můj bože, lidi, to bylo tak extrémně děsivý. Já jsem se bál, jak tohle skončí. Já jsem si prostě říkal, ten Hugi Vagi tam přijde, On tam doopravdy přišel. Já se celý klepu. Jak tohle bude pokračovat? Co se stalo? What? O můj bože. To snad ne. Lidi, já se trošku bojím, že ten týpek zemřel, že prostě ten Hugi ho zničil a eliminoval. Co bude dál? Oni hledají novýho hlídače, takže tamten už není mezi náma. Hugi Vagi se o něj postaral. Děkuju kanálu Lorenzo San za tohle úžasný video. OK, máme tady Hugiho. Lidi, koukejte se na ty detaily. Ty oči kulatě se na nás úplně koukají. Z nich jde děs. Tím slovem bych to asi popsal prostě nejlíp. Jde z nich děs. Bojíte se. Já se mega bojím, když se koukám Hugimu Vagimu do očí. A oni tam mluví o tom experimentu, jak vzniknul. No tohle... Co to bylo za ženu? A co to je za týpka? Lidi, já bych si takhle veselé určitě nešel, když by pár metrů ode mě byl Hugi Vagi a on si tam prostě kráčí, tancuje si do hudby, vůbec neřeší, ale on má zavřený oči, takže on to možná ještě ani neví, že před ním je Hugi Vagi. Uvidíme, jak bude reagovat, až to zjistí. On do ní narazí? Ne. Už ho vidí. O můj bože, jak se na něj podíval.
Já na místě toho borce bych zdrhal. Otočil bych se a největší rychlostí, co dokážu, bych zdrhal pryč z té místnosti, kde je Huggy Wuggy. A on na něj vzal pistol? A říkám, ať zvedne ruce. A Huggy Wuggy říká, že ne. Lidi, Huggy Wuggy se nebojí ani zbraň, jak můžete vidět. To je nějaký policajt asi, co dostal nahlášení nějaký, tak na něj vytáhl zbraň. A Huggy Wuggy ho prostě odmítá poslouchat. Co si o tom má myslet? On ho neposlouchá. On nechce prostě dát ruce nahoru. On se nebojí zbraně. What? On po něm vystřelil a jim to nic neudělalo. Lidi, tohle nedopadne dobře, on Huggy Wuggy naštval a když se Huggy Wuggy naštve, tak to s váma nedopadne dobře. Prostě nedopadne, jo? Nikdy nechtějte naštvat Huggy Wuggyho. Koukněte si, jak z něj jde úplně to světlo na těch rukách. On je extrémně naštvaný, tohle nedopadne dobře. Jak tohle dopadne? Tak tohle to bylo mega děsivý, lidi. To jsem nečekal, že ten Huggy takhle vybafne. Dívejte se na to! Jak nás úplně sežral. Tak tohle bylo extrémně creepy. Děkuju kanálu Jamin Aki Arts za tohle úžasný video. OK, co to tady máme? Jede nám tady televize. A týpek sedí u telky a nudí se, lidi. Hodně se nudí. A má jít najít nějaký kitky? Nebo co to je? Proč tam je Among Us? Lidi, tahle animace je hodně sas, nemyslíte? OK, a on vešel z dveří pryč. Kam jde? Kam to má namířeno? Co to je? On jde do nějakého města. OK. A tam... What? Co tam dal? Co se stalo? Já zatím vůbec nechápu, co se tam děje. Jestli to správně chápu, tak on šel ven, pak vešel do nějaké místnosti a dal nějakou kazetu do telky, ale nevím, jako, co to je, jako, na co se to probá. Koukáme, lidi, kde je ten Huggy Wuggy? Zatím to není vůbec děsivý, jako, zatím je to mega chill a jsem rád, jako, že se trošku uklidním po těch děsivých animacích, co tam byly předtím. Ale jak to bude pokračovat? OK, o, tam je Huggy Wuggy! Ale koukejte se na něj, tenhle Huggy Wuggy je mega roztomilej. Takovej Huggy Wuggy, který bych si dokázal představit jako plišák. Jakaže? Ten je mega hezký, jak má úplně ty očička. Tenhle není vůbec děsivý, ten je spíš mega roztomilej. Ale já se bojím, že něco děsivýho udělá, nebo ne? OK, on do něj bije. A on nic, on se nehýbe. Jako, vemte si, že byste vybili ten Huggy Wuggy a nějaký týpek by vás takhle fackoval do obličeje. Jako, byli byste v klidu, mě by to asi upřímně taky trošku vadilo, takže pochopím, že se ten Huggy Wuggy naštve. Vemte si, že vás někdo fackuje do obličeje a ještě se na vás hloupě kouká. Já bych se asi hodně rozuřil. On se směje, úplně troll face, lidi, on trolí a pokračuje. Nech toho. Zase trollface a pokračuj dál. Lidi, ať už to nechá, Huggy Wuggy se naštve. Já se prostě bojím, že se naštve a nedopadne to dobře. Zatím je to roztomilej plišáček Huggy Wuggy, ale takhle to nemusí být. On pokračuje dál. OK, Huggy už zčervenal. Co se bude dít? Lidi, já se bojím, že tohle nedopadne dobře. Mega se bojím, úplně se mi klepou ruce. Ale já už jsem připravený a teď už se neleknu. A nebo leknu? Do it one more time. OK. OK, tak jsem se lekl. Když v tenhle moment říká Huggy Wuggy, že když to udělají ještě jednou, tak se naštve. A potom to už neudělal, ne? Oh no. Když to už pak neudělal, jak to, že po něm vyjel? Tohle nechápu, on ho znovu neplásl a i tak se naštval a šel po něm. Každopádně, tohle video bylo mega děsivý. Napište mi dolů do komentářů, kolikrát jste se lekli, já 3x a já vám děkuju za sledování videa.